na místě. Raz a dva, dva a dva, tři a dva, čtyři a dva. To točí na místě a znova. Zase raz a dva, dva a dva, tři a dva, čtyři a dva. Jdeme na to, přátel. Co je důležité? Důležité je, že se musíte správně obejít. Ano, musíte správně vytáčet. Tu kolbu na místě vždycky pánové musí začít zády na střed. A dotáčet znamená jeden tak tančí. Zády na střed, jeden čelem. Jeden zády, jeden čelem. Jdeme na to, připravíme se, pozor. A na místě, pánové partnerky, pánové partnerky, dotočím na místě. A raz a dva, dva a dva, tři a dva, čtyři a dva, dotočím na místě. Raz a dva, dva a dva, tři a dva, čtyři a dva, dotočím na místě. A raz a dva, dva a dva, tři a dva, čtyři a dva, dotočím na místě. A raz a dva, dva a dva, tři a dva, čtyři a dva, dotočím na místě. Super, výborně, zatleskejte si. Tak, zatleskejte si. A ještě jednu důležitou věc. Už jsme ji tady několikrát říkali, ale když tady vidíme, že skáčete různě na nohách a na záda a tak, tak když náhodou vám někdo ve vašem tanci vatí, tak ne, mě to tam vychází, tak já neskočím na záda, jo? Ale podívejte se, co, jak já to udělám. Já bych potřeba nějakého figuranta, aby mě tady šli překážet. Pojďte mě překážet tady, pojďte. Tady mě takhle, takhle mě tady překážejte, jo? Tak a teď podívejte se, co já udělám s nimi, prostě když mi tam překáží. A raz a dva, dva a dva. Raz a dva, dva a dva, tři a dva, čtyři a dva, dotočím na místě, dotočím na místě. A rpata, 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 a už jedu, rozumíte? Vůbec ti na záda neskočím, jo? Takže děkuji, jo? Takže vidíte, měli byste se jít vyhnout, zastavit pohyb, dotočit na místě do jiného směru a už zase tančit dál. Co se stane, když vás to začne stahovat na střed? A to vás některé začne stahovat, protože nedůsledně dotáčíte, ano? To mi jde, podívejte se, tančíme. Raz, dva, dva a dva, raz, dva, dva a dva, tři a dva, čtyři a dva. Já jsem se to odspul. A navíc jsme skončili tak, že já jsem vlastně zády na střed tam byla. A my bychom měli stát takhle. Takhle. O 180 stupňů jsem to nedotočil. Co udělám? Podívejte se. Na místě se otočím svojí levou stranou tam, kam chci vytančit skoro. To znamená posměru tance. Tímto způsobem. Podívejte se, zatančím na místě a už se tam štítím zase. Díte a tančím dál. Jo? Je potřeba, abyste o tom přemýšleli. Rozumíte? Já vím, že jste přemýšleli až zítra, to ani nemůžu říkat, ale chce to, já vím, no, já bych taky nechtěl být vám, ale přátelé, je potřeba i přemýšlet na tanečním parketě. Jo? A to se říká parketová chytrost. Pánové, kteří používají při tancování hlavu a nestraví se, tak tomu se říká parketová chytrost, a je to na partnery, protože oni jsou vedoucí v tanečním páru. Jdeme na to, tančíme rovnou. Českou polku. Čtyři polky v normální rotaci, ale když vám tam bude někdo přikážet, tak si klidně zatančíte jenom dvě, lepší, než se srazit, ano?